což takhle knihu z Arga. František Graus patří k nejvýznamnějším českým medievistům, který působil do roku 68 v Čechách a potom udělal velkou kariéru v Německé spolkové republice po té, co emigroval. My jsme vlastně se rozhodovali mnoho let vydávat jeho knihy, které tady nepochybně chyběly, a po jeho knižce věnované historické paměti jsme vydali jeho poslední dílo, které napsal v polovině 80. let a které je vlastně věnováno krizi pozdního středověku, krizi 14. století. Vlastně tématu, jemuž se Graus věnoval celý život. V této knížce nazvané Mor Flagellanti a krize 14. věku, respektive a vraždění Židů, se snaží ukázat, jaký byl vztah mezi středověkými pogromy a velkou morovou epidemií v polovině 14. století. Snaží se rozkrýt mechanismy jednak pogromů, jednak povstání v městském prostředí a vlastně ukazuje, že ta krize 14. století byla víceméně strukturální povahy a že se v západní Evropě dotkla celé společnosti, tedy nejen hospodářství, nejen církve, ale i mentality středověkého člověka. Knihu najdete na kosmas.cz.